Bez těch scimitár jsme si tady už představovali, ale to je tak pěkný nůž, že určitě stojí za to si ho připomenout. On se dělá v několika provedeních, jednak v různých barvách rukojetí a jednak buď takhle čistá ocel, anebo tady s tím lehkým černěním, který připomíná, jako by byl nůž kovaný ručně. To zajímavý detail, který se objevuje na většině modelů od téhle firmy, nebo aspoň na té low-endové řadě v uvozovkách, že oni mají v podstatě celou tu low-endovou řadu v jedné cenové hladině, ve stejné. Bestech si velice dobře vede na trhu, aspoň u nás, začíná být čím dál oblíbenější. Jsou to krásně zpracované nože, žádná vůle, lehký chod, ocel D2, kuličkový ložiska. A tohle je super EDCčko, ergonomická rukojeť, dlouhá, šikovná čepel. Prakticky mu není co vytknout.